Hezký den, vítejte opět na kanále Fairplay Cars a dnes tady máme auto z velmi populární třídy kompaktních SUV. Tohle je Volkswagen T-Roc s motorem 1.5 TSI o výkonu 150 koní, tedy 110 kW. Je se 6-stupňovou manuální převodovkou, ale hlavně je to poměrně hezky vybavené auto, ale nebývale zachovalé. Tohle auto bylo vyrobeno v březnu roku 2018, je to tedy tříleté auto. No a co se týče jeho stavu, tak lak je kompletně původní. Nebyly měněny ani nárazníky, dokonce ani čelní sklo, vůbec nic. A to přesto, že to auto má o něco více najeto. Ale i když ten nájezd je poněkud větší, 168 000 km, tak ty kilometry byly najety rychle na dálnici, no a i podle toho pak vypadá stav toho auta, který je v podstatě téměř perfektní. Jo, žádná kola nejsou odřená, lak je moc hezký. Ukážeme si pak nějaké drobounké vady, které na tom autě jsou, ale jinak interiér opět velmi zachovalý, takže tohle auto, kdyby bylo někde v bazaru Monte Carlo, tak by se na vás smálo se stočenými 50 000 km a asi by to nikdo na tom stavu neměl jak poznat. No a opět se můžeme potom zamyslet nad tím, jak na tom jsou vlastně ta auta, kde vidíte, že po 50 000 km je to všechno opotřebované, škaredé, když tady máme auto, které má na to 168 a vypadá takhle krásně, jak v interiéru, tak v exteriéru. Když se podíváme na kola, tak na těchto 16kách jsou zánovní pneumatiky, které opravdu mají takových 7 mm, takže úplně v pohodě se na nich dá teďka hodně dlouho jezdit. No a pak, když člověk otevře kufr, tak tady objeví plnohodnotnou rezervu. Takže žádná dojezdovka, žádná lepicí sada, tady je naštěstí plnohodnotné kolo, což já osobně beru vždycky u těchto aut jako plus. No a i samotný ten kufr, i když to zadní sklo je docela skloněné, tak není úplně malý, je, řekl bych, na úrovni nějakého Volkswagenu Golf možná o něco větší. Výhodou tohoto auta, které je po prvním majiteli a z České republiky, je opravdu ta slušná výbava, že to auto má full LED světlomety a taky atraktivní barvu Energetic Orange. Jak už jsem říkal, pod kapotou se nachází benzínová 1500 s turbem 1.5 TSI o výkonu 110 kW, 150 koní, s točivým momentem 250 Nm, no a to auto má 6-stupňovou manuální převodovku. Přičemž tohle je takový ten nejoblíbenější motor u tohoto auta, 100% dynamika docela slušná a zároveň to auto nemělo nikdy žádné problémy, co se týče i výpisu ze servisní knížky, tak to auto prostě jenom v pohodě jezdilo. Teď malinká odbočka, na tomhle autě si můžeme krásně ukázat, jaké věci byste měli při výběru auta sledovat, a to i takové detaily, jako je třeba tady štítek na světle, kde je jasně vidět, že tohle světlo bylo vyrobeno v únoru 2018, no a vzhledem k tomu, že to auto bylo celkově dodáno, respektive vyrobeno v březnu, tak na tom krásně vidíte, že tohle světlo opravdu by mělo být původní, stejně jako to druhé, tam je datum 15.2.2018. No a i tyhle drobné detaily nám ukážou, že to není nějaké měněné světlo, protože opravdu to, co se vyrobí, jde hned do výroby, hned do toho auta, takže i ty náhradní díly by už potom, kdyby došlo k nějaké nehodě, měly vlastně novější datum, než je samotná výroba tohohle auta. Těch štítků je na autě desítky. No, jeden je tady na této podlážce, další vidíme tady pod podlahu v kufru. Takže ano, není to stoprocentní, může se stát, že samozřejmě někteří ti podvodníci by to přelepovali, ale na druhou stranu je toho opravdu tolik. Takže když prověřujete auto, tak nejen v databázích,
tak, jak to doporučujeme, ale můžete to udělat i takhle přímo na místě, kde jasně vidíte, kdy byl který díl vyroben. A nyní pojďme na nějaké to poškození, protože samozřejmě auto po 168 tisících kilometrech bude mít aspoň drobně ostřílenou kapotu, což tady je, ale je to opravdu velmi, velmi málo, stejně tak jako na nárazníku, tam těch teček najdete úplné minimum. No a co se týče nějakého toho úplně největšího poškození, tak to je hrana pravého zadního nárazníku, kde to ale opět skoro nejde vidět, tam byl nějaký velmi lehký škrábanec. Takže na to, že to auto má něco víc najeto a taky, že kompletně je nelakované, tak to poškození je opravdu naprosto, naprosto minimální. Interiér je pak v podobně výtečném stavu, přičemž tohle auto má i velmi slušnou výbavu, samozřejmě dvouzónová automatická klimatizace, vyhřívaná sedadla, kompletní balíček asistenčních systémů, takže udržování v jízdních pruzích, kontrola mrtvého úhlu, asistent vyparkování, front assist, tedy to brzdění před překážkou, je tady adaptivní tempomat. Jednoduše tady si myslím, že člověku toho mnoho chybět nebude. Samozřejmostí je i tady tato větší dotyková obrazovka. No a co se týče nějakého poškození, tak opět v podstatě žádné. Jo, je to velmi hezké auto, všechno tady i funguje, i při jízdě je to krásně pohodlné, tiché auto. Já musím říct, že ten řidič, co s tím autem jezdil, tak musel být opravdu velmi ohleduplný člověk, že najel takovéto kilometry a přitom to auto je stále takhle krásně zachovalé. Nyní jsem se přesunul dozadu, kde samozřejmě jsou klasické Isofixy a je vidět, že to auto bylo používáno rodině, což znamená, že i vzadu někdo seděl, ale na druhou stranu opět poškození v podstatě absolutně žádné. Není tady, co bych vám ukázal, že by tady byla nějaká rýha nebo škrábanec, prostě vůbec nic. To auto opravdu působí, jako kdyby mělo najeto maximálně 50 000 km. Kdo by měl o tohle auto zájem, tak bude k dispozici buď to ve Valašském Mezihříčí, anebo po domluvě i v Praze. A nutno říci, že kompletní informace zhrnuté do jednoho najdete v inzerátu, který je v popisku tohoto videa. A tam najdete jak cenu, tak taky naměřené jednotlivé díly karoserie, abyste věděli, že to auto je opravdu nelakované, kdykoliv si to můžete navíc u nás ověřit. No a myslím si, že takhle hezké auto by si zasloužilo opět dalšího pečlivého majitele, tak jako byl ten úplně první. Mimochodem, toto auto bylo servisováno pouze v autorizovaném servisu, takže veškerý ten servis je dohledatelný a rádi vám ho ukážeme. A ještě jeden tip při nákupu vozidla. Vždy vyžadujte VIN kód vozu, podle kterého si můžete vše ověřit, no a zároveň každý větší prodejce aut nebo i ti menší mají ten měřák vlaku, takže by vám ho měli sami poskytnout, abyste si mohli opravdu zkontrolovat, že to auto bylo nelakované, nebourané. No a i ten výpis ze servisní knížky, tak každý majitel auta si samozřejmě může o ten výpis zažádat. No a potom vidíte, co s tím autem bylo. My tohle všechno máme, takže jsme si opravdu 100% jistí, že tohle auto, které vám tady nabízíme, tak je v naprostém pořádku. Vozidlo má samozřejmě dva originální klíče.